mám, já bych se chtěl zeptat na to, jak ta vaše branka z vašeho pohledu vypadala a jak moc byla ve finále klíčová. Předpokládám, že takhle rychle střelená branka po té inkasované, možná ten zápas definitivně vrátila na vaši stranu. Tak začnu asi od té důležitosti. Myslím si, že byla nesmírně důležitá, protože se nám podařilo, jak jste říkal, na tu inkasovanou branku strašně rychle a brzo reagovat a dá se říct, že možná to tím celý ten zápas zlomilo, protože kdo ví, jak by to probíhalo. Samozřejmě vždycky, když soupeř jako se mu podaří vyrovnat, tak je většinou těch 5-10 minut na koni, takže o to si toho vážíme víc, že jsme víceméně takhle usmírnili zpátky na zem a dál jsme potom měli ten vývoj utkání už ve svých rukách a samozřejmě Krobik to krásně kupnul a mi se to podařilo, dá se říct, ideálně líznout a krásně to zapadlo na tu zadní tyč. Co říct k terénu, zase dneska takový tradiční severočeský počasí, možná trošičku symbolicky během toho derby, tak jak to dneska bylo třeba v porovnání s předchozíma zápasama? Tak zlepšuje se to. Ono samozřejmě to počasí je takový kolísavý, ale naši trávníkáři dělají maximum pro to, aby to bylo co nejlíp připravený a myslím si, že se jim to podařilo. Na tu dobu a na to počasí, co teď tady i v týdnu bylo, tak si myslím, že to bylo super připravený a my už s tím tak nějak počítáme a samozřejmě ty domácí zápasy. Víme, že budeme hrát na takovémhle terénu a zaplať pánbůh, že jsme se s tím popasovali dneska o trošku líp. Honzo Bendl, Vojto, jestli se můžu zeptat tebe jako odchovance, musí ten gol o to víc těšit, předpokládám. Tak já si toho nesmírně vážím a ještě v takovémhle emočním důležitém zápase s Libercem vlastně dvakrát v sezóně se nám s nima podařilo zvítězit, takže o to si toho ještě vážím ještě víc a jenom doufám, že i následující budoucí zápasy budou dopadávat vítězně pro nás. Vojto, ahoj, Hynek Prysler. Gratuluji k včerejším narozeninám, mohl se zdát vůbec lepší dárek? Ahoj, děkuju. Asi nemohl. Myslím si, že to všechno tak krásně vyšlo, krásně to sedlo a asi nemůžu být momentálně šťastnější, takže to všechno vyšlo dokonale. Sněl jsi třeba o vítězném gólu proti Liberci celou kariéru? Ještě by to třetí místo. Tak tyhle ty okolnosti jsou jenom takovou třešničkou, že bitva o třetí místo a že i ten zápas vyšel víceméně den po narozeninách, takže samozřejmě ne, že bych úplně vyloženě to byl můj sen nebo nějakým způsobem nějaký cíl, který bych chtěl dosáhnout, aby se mi podařilo dát ten vítězný gol proti Liberci. To bych samozřejmě chtěl střílet každý zápas proti každému týmu, ale že to takhle prostě ideálně všechno vyšlo a zapadlo to do sebe, tak o to víc je to prostě cennější a užívám si to. A jestli se nemýlím, tak jsi proti Liberci v první lize nikdy netrefil. Kdy naposledy si Liberci dal gol? Myslím teda asi v mládežnických kategoriích, pamatuješ se? Tak určitě si myslím, že si to nepamatuju, ale určitě nějaký ten gol v těch žáncích nebo dorostech jsem určitě dal, to si myslím, že jo, ale jestli to bylo v 15 nebo v 16, 17 nebo ještě třeba ve 12, to teď si prostě nedokážu vybavit, ale je hezký, že i teď vlastně v chlapech, v dospělém fotbale se mi tohleto podařilo. Jste Jablonec, Liberec jste porazili dvakrát v sezóně, což se vám podařilo jenom jednou v historii. Před 6 lety skončili jste třetí, tak nakročili jste teď tomu třetímu místu znovu? Tak může to být možná symbolický, ale určitě jsme udělali jeden z těch důležitějších kroků k tomu, aby jsme minimálně na tom
třetím místě třeba skončili, ale furt těch zápasů ještě zbývá hodně, takže uvidíme, jak další zápasy se budou vyvíjet. Máme tam ještě dohrávku se Spartou, takže další těžké utkání určitě pro nás. Ale na druhou stranu si myslím, že prostě tenhle ten zápas byl jako prostě důležitý v tomhle tom směru. Když jsem před zápasem mluvil s Kubou Jugasem, tak říkal, že v kabině Jablonce to prožíváš, to derby, možná nejvíc, tak kde tě ten gól něco stál. Tak to si ještě budu muset probrat s Hipšou, ale mě spíš asi budou stát víc ty narozeniny a možná se to tak spojí dohromady, takže určitě nějaký občerstvení v příštím týdnu tam bude a společně si dáme v uvozovkách do pupků.